Und dann gehen nového videa. Asi dvakrát jsem vypl natáčení, že se vám omlouvám. A jenom ven to jdu se třít to sklo, ať vidíte líp. A potom se vám osmím. Hotovo. Nějak jsem to sečil. Nic extra, když tak. No, něco tržně nebaví. Kolože se mi dvakrát vyplo natáčení už. Takže se vám omlouvám. Bude to dělat jen na 3 díly. Ještě vám chci ukázat. A má dělat ohýnek. A nic, tohle je pro tohle video všechno. Kolože, já se jdu kouknout tamhle k tomu ohýnku.